Zdravím vás u dalšího videa. Rozhořčil vás rozsudek Krajského soudu v Brně. Velké reakce, ptáte se mě, jak něco takového možné, nesouhlasíte s ním. Mám vám k tomu něco říct, tak se pokusím. Jde o rozsudek nad pánem, který měl zneužít 5 hochů a jednoho ještě nějakou dobu předtím. To znamená, na pionýrském táboře jako vedoucí se měl zajímat o 12-letého chlapce, což je stará věc už nějakých 5 let. Potom někde na Břeclavsku se měl zajímat o další hochy 10, 11, 11, 14, 14 a 17. Takže celkem by měl zneužít tento člověk 16 kluků. Probíhalo nějaké vyšetřování, rozhodnutí a to se vám prostě nezdá. Rozumím tomu, že jste z toho docela otřesení a rozumím tomu pohledu rodičů, kteří pošlou na tábor dítě a tam ho zneužije pedofil. Tomu rozumím a je to strašný, samozřejmě to je hrozná věc, mělo by se to řešit nějak zásadně. V tomto případě došlo ale k tomu, že obhájce se domluvil se státním zástupcem, 34-letý člověk, který se dopouštěl těchto činů, byl odsouzen k 3leté podmínce se zkušební lhůtou na 5 let. To znamená, pokud se v době trvání těch 5 let něčeho podobného dopustí nebo čehokoliv jiného trestného činu, tak mu tato podmínka může být proměněna na výkon trestu, na odnětí svobody na 3 roky. Zdůvodnění, proč k tomu došlo, myslím k té dohodě, jsem si vyslechl přímo od soudu, kde je řečeno, že pán se dobrovolně šel léčit, je mu všeho strašně moc líto, omlouvá se, tvrdí, že už by nic takového neudělal, zaplatil náhradu všem hochům v rozmezí 25 až 35 tisíc, a soud ho tedy odsoudil k léčbě s tím, že je tam zarážející trošku to, že mu nedal žádný zákaz práce s dětmi, což bylo vysvětleno tak, že prostě to není třeba, protože pán toho lituje a sám od sebe se chce léčit, takže to nebude potřeba. To trošku jako je zvláštní. Jo. Já samozřejmě jsem vždy proti jakýmkoliv činům páchaných na dětech, na starých lidech, na bezbranných lidech. To je, myslím, že je přirozené, to každý k tomu takto bude přistupovat. Tady v tom případě je opět zarážející to, že se dá se státním zastupitelstvím dohodnout na trestu, kdy ten trest samozřejmě pro všechny se jeví na první pohled jako neadekvátní, nespravedlivý, jako trest, který je nepřiměřený, když tedy 34-letý člověk zneužil 6 hochů, tak přece to není na podmínku. Já s vámi samozřejmě souhlasím a tady ale budu muset říct několik ale. Uvědomuji si, že teďkon tady se vzedme obrovská bouře nevole. Budu napadán, že nadržu zase zločincům a že jsem sám zločinec a tak dál. Tak vás ujišťuji, že nenadržuji zločincům, ale snažím se na objektivní pohled a přestože emoce říkají jasně, tady ho rovnou zlikvidujte a zastřelte a Bůh ví co všechno, trošku to přibarvuji, ale teď dál budu mluvit úplně seriózně. První věc, co se mi tedy rozhodně nelíbí, jako odškodnění 25 až 35 tisíc korun, mi přijde opravdu málo. Přijde mi to směšné,
Vím, že někdo řeknete, že peníze nejsou všechno a tak dál, ale podle mne odškodnění za zneužití do 35 tisíc, i kdyby to byla ta horní hranice, o které tady mluvíme, tak z mého pohledu je to nic, je to minimální částka, neměla by podle mě stačit jako narovnání, to si myslím, že je strašně málo. Takže to jsem v každém případě na straně těch zneužitých, podle mě v každém případě by měl dostat větší částku. Ale, teď přichází to zásadní ale. Víte, byl bych jednoznačně pro drakonický trest, kdyby tam došlo k tomu, že na pionýrském táboře před x lety došlo k zneužití jednoho 12-letého chlapce a ten chlapec by to nahlásil, řekl hned, došlo by k vyšetřování a bylo by to jasné, nebylo by se o čem bavit, pán by se přiznal, řekl, je to tak, jsem prostě nemocný člověk a tak dál, tak dál, potrestejme ho, v pořádku. Ale já se prostě musím ptát, přichází na řadu těch dalších. A teď se bavíme, ano, 10 let, 11 let, 14 let, 17 let. Promiňte mi to, ale já prostě nevěřím, že hoši ve věku od 10 do 17 let nevědí, o co se jedná, když je dospělý muž, tedy zneužívá. Ti opravdu už vědí, o co jde. Samozřejmě, kdyby to byly děti 5-6 let, tak tam je to něco jiného. Ale 10leté dítě až 17leté dítě má jednoznačně přístup k internetu. Tyto děti už jsou zběhlé v používání počítačů, telefonu, tabletu a tak dál. Tyto děti se dívají na věci, na které by se podle dospělých dívat neměli, ale oni se na ně dívají. A oni mají informace, jaké mají dospělé osoby, úplně stejné a možná někdy i lepší, protože se o něco zajímají intenzivněji než ti dospělí. Takže znova, nezlobte se na mě, ale jestliže jde 14-letý hoch, 17-letý hoch, 11-letý hoch do nějaké zahradní chatky, jak jsem byl informován, někde do nějaký zahradní chatky a jde tam opakovaně a znova a jde tam s tím člověkem, který mu teda tak strašně ubližuje a on tam s ním zasede, no tak to se, nezlobte, ale musím se ptát, je tohleto zneužívání, je tohleto znásilňování, je tohleto to, o čem se tady bavíme? Nezavání to trošku tím, že tam někdo jde s tím, že mu to vlastně vyhovuje, že na tom něco získá? Má z toho nějaký profit? Říkám znova, uvědomuji si, že se na mě budete hodně mračit a hodně zlobit, ale já mám známý přátelé, rodinu a znám děti ve věku mezi 10 a 17 lety. Vidím, jaký mají přehled, vidím, co to znamená, když se podívají na internet a vidím, kam se dívají. Měl jsem možnost se podívat do historie toho, co sledují. Takže mě nebude nikdo vykládat, že 14-letý chlapec neví, že ho někdo zneužívá. A nebude mi nikdo vykládat, že jde někam nedobrovolně. Já vím, že samozřejmě platí zákon. Zákon říká jasně, do 15 let věku, i když je to dobrovolné, tak je to prostě takzvaně nezákonné, pod zákonem. Samozřejmě, tomuhle rozumím. Ale taky rozumím tomu, že právě soudce se na to může podívat z tohoto mého pohledu, který tady teď zveřejňuji. A jestliže ten soudce uvažuje trošku podobně jako já, tak si řekne ano, ten člověk je nemocný, je třeba ho léčit, ano, chová se tak, jak se nemá chovat, ale rozhodně to není o nějaké brutalitě a o nějakém násilí a o něčem, co ti hoši jako nechtějí, když tam jdou znova. Přece, když by to bylo tak strašné, tak oni by tam přece nešli znova. Já vím, znova to zdůrazňuju, je to pro vás možná nepříjemné, že to řeknu,
Víte, žádný rodič by nechtěl slyšet, že jeho dítě něco takového podstoupilo dobrovolně. Ale je to úplně stejné, jako když vám dospívá dcera nebo dospívá syn a vy se tváříte, že jeho se žádné sexuální věci netýkají. Všech ostatních ano, ale vaše 15-letá dcera je holčička, která o tom nemá ani páru a neví, co to je, neví vůbec, co to je sex, netuší, co vlastně se zatím schovává za tím slovem. No tak jste buď to naprosto naivní, nebo zavíráte oči před realitou a tak dál a tak dál. Nechtěl jsem vás samozřejmě naštvat, ale reakce byly tak bouřlivé a tak obrovské a byl jsem tolikrát požádán, takže jsem se vyjádřil a vyjadřuji se vždycky tak, jak já uznám za vhodné a říkám to, co jsem buď to viděl, nebo slyšel, nebo čeho jsem se zúčastnil, a nebo říkám to, co si skutečně myslím. Takže tolik k dnešnímu případu. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.